Ahoj, děti! Jsme na straně 38 a pojďme pokračovat druhým cvičením. Zadání si za chvíli přečtete samostatně. Vidím, že jsou zde sloupečky, kde za písmena budete dosazovat jednou devítku, po druhé trojku, pak čtyřku a dvojku. Co se vám může stát maximálně, že něco nebudete vědět a nebo si budete chtět něco zkontrolovat, nějaký příklad na očítání, tak můžete použít písemné očítání. Tak třeba příklad 38 minus 5. Vždy podtrhávejte pravítkem, i když to počítáte někde na papír bokem. Při očítání vždy zapište znaménko. Kdybyste tam nenapsali znaménko, znamenalo by to, že sčítáte. Tak, jak počítáme očítání písemné? Ze spoda nahoru a říkáme, a kolik chybí do 5, a kolik chybí do 8 a 3. to byly jednotky. Nyní se pustíme do desítek. Zde nic není, takže 0. A kolik chybí do 3? 3. 38 minus 5 rovná se 33. Tak, fajn, vrátíme se do cvičení. Já si myslím, že to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji jste již zkušení matematici, proto víte, že vždycky si nejdříve čtete zadání. Počítej výsledky, které jsou větší než 43, vybarví žlutě. Tak jak to cvičení dopadlo? Tak si ho trošku zmenšíme. První sloupeček, kde jste doplňovali devítku, takže příklad 49 minus 9 rovná se 40, 59 minus 9 rovná se 50, 10 minus 9 rovná se 1 a číslo, které je větší než 43, bylo 50. Druhý sloupeček, výsledky pouze 35, 41, 52 je větší než 43. Třetí sloupeček, 50. 30, 41, 50 je větší než 43 a poslední sloupeček 33, 47, 51, zde byly. Zde byla dvě čísla větší než 43, a to 47 a 51. Tak, jak jste dopadli, že to máte všechno správně? Výborně. Někdo si pomáhal písemným odčítáním? Jestli ano, není to žádná ostuda, to je jenom dobře, že dbáte na to, abyste měli správné výsledky.